s písničkou dvě kotáče, občas pak do nás to sedí. Sestup z Annapurny je to nejdrsnější asi, co zažiju. Utíkám, až vyleze sluníčko. To už je taková trošku blbá situace. Pane Jaroš, slyšíte mě? A myslíš, že bude schopný ještě podat takový výkon, jako spodával dřív? Pro něho větším partnerem do života jsou ty hory než lidi. On mi říkal, já tě tam jednou vezmu a pochopíš to. Myslíš, že bych mohl začít i milovat? Rozervaná duše. Riziko jde snížit, ale ne vynulovat. Zdravo, Lusko. Zdravo, slyšel, co chystáte se dolů, přeci nám. Jsem nasráč. Ještě, že nejsi vaše máma. Tisícovek mi neudělal takový slávy jako sedm prstů v prdeli.